Pani, ale však jsme se jasně domluvili, ne, že si to... toto jsme si nedomluvili, toto ne. A co jsme si nedomluvili? No, co, já jsem si s váma nic nedomlouvala. Já jsem neviděla povolení a nic. Pani, já na opravu plotu není potřeba povolení. Já jsem vám nedomluvila na naše stoupnout, teďka. Však vám tam už nestoupneme. Já tohle to dávat pryč nebudu. No budete to dávat pryč. A proč? Tady to nebude stát. To je na našem. A ukažte mi ten papír, že ale je to na vašem. Já vám budu, ukažte mi povolení. Na co povolení, když tady nepotřebujeme povolení? Na opravy plotu. Na co? Však a chodím k vám. To můžete lícovat z té druhé strany. No chodíte, toto není moje. A já to tady nechci. Nechci. Dejte to pryč. Vy mě si budete tady škubat prostě. Já to dám pryč. Já to dám pryč. Já bych vás teda poprosil jednu věc. Ne, neprostě mě. Ukažte mě ten nějaký... Neprostě. Přišli jste jak zloději, zprostě, ještě jste mě tady nadávali za to, že jsem vám tam něco řekla, že to můžete tam A tu díru v tom plotě kdo udělal? V té zítce. No co, jako díru? No jste si to udělali? Však to jste zhodila vy? Já jsem to nezhodila. Tady jste neměli co dělat na vaším. Však já jsem nebyla vaše, vy jste přišla a vyvalila jste. Když jste nebyl na naším, dejte to pryč, já jdu pro krumpáče a půjde to pryč. A vy si licujte z vaše strany. A co mám licovat z naše strany? No tak, teď to můžete stavět z vaše strany, toto tady je na naším, pozor. Tak ale už mě konečně ukažte nějaký ten papír, a co to ví. Ukazovala, co byste tady mě budete rozkazovat. Já jsem doma a vy tady nemáte u nás co dělat s takové matemata. No. Jak? Kdo vám to dovolil? Já ne. Kdo vám to dovolil? Kdo vám dovolil, já si u vás nic nestavím. Nic. Však mi taky ne. Ne? No tak to půjde pryč, já jdu pro krumpáče.